třeba po velkém. Pokusím se vám to rozfázovat, ten povel, jo, trošičku. Úplně poprvé asi párkrát vyzkouším na nečisto, to znamená, že tomu nebudu dávat povel. Na nečisto si vyzkouším, jestli pejsek se mnou spolupracuje. Tadyhle to dělám já, kdykoliv mám nějakýho novýho pejska a chci majitelům ukázat, jak s ním cvičit a nevím, jestli ten pejsek se mnou bude spolupracovat, tak si to první vyzkouším na nečisto a když vidím, že jsem schopná toho pejska vlastně namanipulovat, navést na první dobrou, tak tehdy tomu dám vlastně povel, jo? Takže aktivace psa je základ. Pes na mě musí koukat, musí mít kontakt. Pokud nemá kontakt, pokud kouká někam jinam, v tu chvíli nestřebává informace. Hej, hej, hej. Takže základ je, že pejsek musí chtít. Ukážu, on něco chce. V tu chvíli prostě mě vnímá. Mám dobrotu a navádím. Navádím, navádím a pak zkusím udělat takhle. Oblouček nahoru a odměním ho za to, když se mnou spolupracuje. To znamená, že přijde a předsedne si, jo? Můžu to zkusit ještě jednou. Tak, když mi to takhle půjde, když se mnou takhle krásně spolupracuje, v tu chvíli si můžu dovolit tam dát ten povel ke mně. Co je důležitý, že když už tomu dám povel, když už teda řeknu ten povel, tak pak je důležitý na konci toho povelu nezapomenout říct povel volno, protože je potřeba ukončit ten povel. Nemůžu dát povel, aby se pes potom jenom třeba nažral a ukončil si ten povel sám. Strašně důležitý je, že vy říkáte, kdy povel začíná a také kdy končí. Jo? Takže to je vlastně poprvé první jakoby krok. Pak dělám přivolání teda na stopovačce za různých okolností. Každopádně ze začátku ten konec té stopovačky vždycky držím ze začátku, několik týdnů třeba, když teda volám po velkém. Když vím, že mám psa třeba na volno, že jste ho dali na volno a pejsek vím, že neuposlechne, tak prostě nevolejte. Nepoužívejte ten povel, když víte, že nedorazí, protože pak ten povel ztrácí váhu. Jo? Takže je neskutečně důležitý, abyste prostě řekli povel jenom tehdy, když jste připravený navést toho psa do toho povelu. Jo? Když si bude tamhle hrabat třeba myšičku, tak je to ideální, nebo jen potká pejska, zaplotem třeba dejme tomu, tak je to ideální k tomu, aby jsem použila, že chytnu druhý konec, zavolám povel a toho pejska. Teďko jsou nějak pár variant, je, že jo, buď to si toho pejska k sobě přiručkuju, a nebo ho tam jenom zatáhnu a pak mu ukážu pamasek, že něco mám a ten pejsek už běží vlastně samostatně, protože v tu chvíli on se na vás podíval, vy mu nabídnete nějaký papání a v tu chvíli on vlastně přiběhne, protože chce tu motivaci. Taky se to může dít vlastně takhle, jo? Tak a teďko nastává velký problém u lidí vlastně, kdy třeba tohle to pes umí a začne odepínat psa ze stopovačky. Odepne, protože si pejsek třeba chce pohrát, nebo protože se motá na té šňůře, anebo z nějakého jiného důvodu. No a pak samozřejmě dochází k tomu, kdy ten pes zjistí, že mám stopovačku, musím poslouchat, nemám stopovačku, nemusím poslouchat. Tak tady právě je hrozně důležitý tu stopovačku neodbourávat. Prostě ji pustíte na zem a necháte toho pejska, ať si s ní běhá. Tím pádem se bude cítit trošičku jako držený v tom, že ví, že to je vaše prodloužená ruka a že ho můžete kdykoliv zasáhnout. A později se naučí, až se naučí vlastně, a což je třeba až minimálně 2 měsíce, jo, dennodenního tréninku, že se naučí poslouchat spontánně, naučí se poslouchat už na ten povel, a ne, že řešit, mám stopovačku, musím poslouchat, nemám stopovačku, nemusím poslouchat, jo. Takže je neskutečně důležitý, aby ten pejsek byl přivolávaný často a kdykoliv, vlastně bylo by to hlavně dobré, aby to bylo na ten první povel, jo. Jeden povel, jeden cvik. Tehdy to jde nejrychleji. Je to prostě, za chvíli máte opravdu ten povel naučený, protože se mu to dostane do podvědomí. Jo? Opakuje se to pořád dokola do zblbnutí, až tomu psovi se to prostě zautomatizuje a v tu chvíli už to má v podvědomí a už to tam zůstane. Ale jakmile ten povel má několik podob, pak se mu to nikdy do toho podvědomí dostat nemůže, protože tam není pořád jedna ta cesta, ale je tam na výběr, ten pes má, tím pádem nikdy nemůže vlastně se to naučit perfektně, jo? Takže tolik asi o té stopovačce a
asi všechno. Tak jo? Tak snad se vám to aspoň trošičku líbilo a snad vám to aspoň trošku pomůže.